Dobrý den, v dnešním díle budeme pokračovat v tématu, a to je třídění v bytových domech. Jsme v centru Mikulova v historické zástavbě, respektive na ulici Vídeňská, na bytech 2ABC, kde si pan Ilejš dal práci s tím, aby mohl třídit a skutečně výsledky má na jedničku. Takže pojďme se podívat, co nám tomu řekne. Ano. Dobrý den, Staňka, můžeme dál? Ano. Pane Ilejši, já vám moc děkuji, že jsi za mě našel čas. A já se chci zeptat, je to asi, myslím, 3 roky, co jsme se potkali a tady byl problém s tím, že nebyly k dispozici sklepní prostory, že nebylo kam dát pytle a dokonce ani kontejner jsme neměli kam dát. My tady máme takovou malou místnostku na odpad, kde teda ještě než se rozjel ten projekt, tak tam byly pouze popelnice na směsný odpad a ty velkoobjemové kontejnery na ten papír, plast a tak dále byly tady zhruba 200 metrů odsud to. Pro lidi to bylo daleko, takže o to třídění tak nějak moc nešlo, že jo? Jasně, takže všechno jasně. Skončilo tam. A my jsme neustále bojovali s tím, že těch popelnic bylo málo a věčně tam byl obrovský nepořádek. Jo, takže tam v té boudě, kam se půjdeme podívat, tam byl prostě jenom směsák. Ano, přesně tak. Potom, jak se to tady zorganizovalo, tak některé ty věci vidíte bezprostředně, protože je v té místnosti pořádek, už ty lidi ví, kam ty věci mají ukládat. No a některé věci jsou zdlouhavější, jo? Na co nejvíc lidí vlastně slyší, jsou peníze. Že jo? A jestliže oni ví, že když budou hodně třídit, tak budou mít větší slevy, ale to se jim ukáže až za rok. Že jo? Takže jasně. Je potřeba v této práci vytrvat. No. Takže nikdo už nejede na svý triko. Udělali jste jednu společnou místnost, kde místo 10 popelnic na směsák máte pár na směsnej a zbytek tříděnej. Správně. Jsou zapojení těch 20 bytových jednotek, třídí se a máte tu maximální možnou slevu. Ano. Zapojení do toho třídění jsou všichni, ale evidenčně ne. To, jak jsem říkal, že je škoda, že někteří tam prostě nejsou. Že tam prostě, že se nechtěli nechat zapsat, ale třídí ho. Třídí, ano. Tak jak vidíte, ještě to pořád s těmi vašimi popisky, které jste tady na těch popelnicích vytvářel. Jo. Co se do těch nádob má dělat, jak se to tam má ukládat a tak dále. Aha. Že popeluši jsou pořád popsané, co tam patří, nepatří, to je dobrý. Ano, takže potom, po těch 2 až 3 letech, já už mám odpozorováno vlastně, jestli tak, jak jste mi slíbil, nebo jste mě ubezpečila, že mi ty popelnice budou stačit, tak oni stačí. A v dnešní době už mě na ten týdenní slov stačí 2. Soukromé. 2 jsou soukromé. Tyhle 3 jsou pro ty všechny ostatní. Aha. S tím, že opravdu musím tomu pochopit vždycky trošičku pomoct. Jo? A opravdu za ten týden vyvezeme převážně 2 ty popelnice. Takže to je tak, že 2 na směsnej, 4 na tříděnej. 2 na papír, 2 na plast a ten poměr tak nějak odpovídá, že těch 66% je ten tříděnej odpad. Takže když bychom to měli shrnout, z vaše zkušenost, kolik to bylo práce a jestli to vidíte pozitivně nebo negativně, jak to vidíte? U vás to bylo 1-2. Jo. Prostě po vás jsem chtěl návrh nějakého řešení. No. Vy jste mi řekl, co je potřeba a ukázal jsem vám prostor, který je k dispozici. No. Vy jste mi navrhl, jak by to mohlo vypadat. Uh-huh. No a jakmile tady byly nádoby, pak jste přijel zase vy, udělal jste tady ty jednoduché vysvětlivky, co je. No a potom už já jsem udělal seznam, vytáhl jsem si svozy vlastně, které visí u vás na webu, kdy co se odváží, k tomu jsem přiřadil datumy lidí a už to běželo. Jo. Takže já nevím. Ano, 3 týdny někdy po práci, takže hodinově to bylo, když jste to sečetl, 20 hodin. Jo, to tak odpovídá. Do 20 hodin určitě. Ano. Ale teď myslím od toho začátku do toho konce 3 týdny. No a od té doby se to rozjelo a už s tím nejsou problémy. No a ta třešnička na dortu vlastně jsou potom ty slevy. Jo, ty slevy, to znamená, vy ušetříte ročně nějakých 400 na osobu. Máte tady přes 40 lidí, takže 40x 400 je nějakých 16 tisíc, jestli dobře počítám, za rok. Takže je vidět, že když se chce, tak to jde, jenom se musí chtít. Určitě. Musíte to tomu trošičku pomoct, no. A jasný. A když ti lidé vám všichni tvrdí, že třídí, tak se to někde musí odrazit. Paráda. Tak jo, tak moc děkuju.